A na začátku se vracíme k tragické události, která včera otřásla Jičínskem. Takových nebezpečných po domácku vyrobených saun je podle experta v Česku spousta. V nížinách se sice koledníci do sněhu nebořili. Ti, kteří dnes ale vyrazili na nejvyšší českou horu, čekala vydatná sněhová nadílka. Policie po něm neúspěšně pátrá napříč pěti státy a šílený zločinec zatím hlásá do světa, že bude vraždit dál. Čechy silně zasáhla tragédie, při které zbytečně zemřeli matka s dcerou. Na sociálních sítích vyjadřují smutek a soustrast rodině. Podivují se taky nad tím, že dveře sauny ženy nedokázaly vykopnout. Nedaleko portugalské metropole Lisabon se dnes odpoledne zřítilo malé letadlo. Dopadlo přitom do obytné čtvrti vedle supermarketu. S karavanem a stanem objíždí republiku. Bývalý taxikář Zdeněk Ponert, známý kvůli sporu s pražským magistrátem, ale nenašel zálibu v kempování. Žije totiž už několik měsíců přímo na náměstí, kde sbírá podpisy veřejnosti. Naše zprávy pomáhají a tentokrát bychom rádi ulehčili psímu útulku pod Zebínem na Jičínsku, který je teď přeplněný. Pokud byste náhodou hledali nového chlupatého kamaráda, dobře si prohlédněte Dýna. Extrémně mazlivý a hravý pejsek teď čeká na své nové majitele. Ideálně aktivní rodinu s dětmi. A u psů ještě zůstaneme. Psi záchranáři už pomohli v mnoha nebezpečných situacích a zachránili desítky lidských životů. Na psí hrdiny, kteří zahynuli během vyprošťovacích nebo policejních akcí, jejich nejbližší lidé vzpomínají dodnes. Majitelům dálkově řízených dronů to nejspíš nedochází, ale jejich zábava vede až k smrti malých čápů, sokolů nebo vírů. Fotobombing, to je pojem, který označuje okamžik, kdy někdo nečekaně vleze do fotky a celou ji tak nějak pokazí.